Ta oslava se včera nějak protáhla. To víš. Marie se potřebovala vypovídat. Přišla jsem v jedno. Kde je auto? Když jsem se v noci vracela, ještě tu stálo. Takže bílý formán, státní poznávací značka BMU 6457. Kdy jste viděl vaše auto naposledy? V jednu v noci, když se žena vracela domů, tam ještě bylo. Dva snubní prsteny, hladké, lizost 14 karátů, jeden barokní prsten s červeným kamenem, vypadal skoro přesně jako tady tenhle. Všechno vyfotíme u nás v ateliéru. Jedna zlatá souprava, řetěz valisového vzoru. Dobře. Jo. No, ukradli vám toho požehnaně. Víte, co je mi divný? Že tady toho dost nechali. Ale rozhodně to bylo to nejvzácnější. Myslíte, že to byli odborníci? Jestli na zlato, to nevím, ale na ten poplach určitě. Nějak se mi to nezdá. Na to poplašní zařízení sem musíme poslat experta. Dobrý tro, miláčku. No dobrý tro, ale nejsem tvůj miláček. Tvoje chyba. Jak tě znám, voláš jen, když něco potřebuješ. Co chceš? Tebe, Martine. Dneska v noci vykradli Schneiderovo zlatnictví. Jeho dcera kdysi lítala v drogách. Ty jsi na tom tenkrát taky něco dělal. Jo, to souhlasí. Rád bych o té familii něco věděl. Stav se u mě. Šlo by to dneska odpoledne? Počkej, se podívám. Večeru. Odpoledne mám plný. Jo, toho miláčka. Budeš se divit, ale já taky občas pracuju. Ve 4? OK, tak ale. Tomsa. Dobrý tro, miláčku. Tak co jste viděl, pane Rava? Ahoj, Honzo. Je tady ten Interpol. Můžeš na chvíli? Promiňte. Co se děje? Chtěl jsi všechno o té Schneiderovi holce, ne? Teď to máš. Hezky. Díky. Koukám, že na tom musíte být bídně, když angažujete i tak bezvýznamného soukromníka, jako jsem já. Žádná stopa, co? Hele, klid. Poslouchej. Tak prosím, pane Rava, vracel jste se ze služby. V kolik? Asi v 3:30 ráno. Vedle toho vykradeného zlatnictví stálo nějaký auto. Pak do něho nastoupili dva lidi, mužský a ženská. Myslím, že jim nebylo vhod, že jsem je zahlíd. Poznal byste je? Byla tma. A auto? Aspoň typ? Bílej forman. Měl brněnský číslo 64 a něco.
Pane Průhorský, vy jste oznámil, že se vám 12. v noci ztratil vůz. Je to tak? Ano. A půjčujete vůz někomu ze svých známých? Ne, nikdy. Kde jste byl v noci, když se vám ztratilo auto? Doma, spal jsem. Může vám to někdo dosvědčit? Asi ne. Jste přece ženatý. Totiž žena byla ten večer u kamarádky. Když se vrátila, auto tam ještě stálo. Proč se ptáte? Znáte z letnictví pana Schneidera? Kdysi jsem pro něj něco dělal. Takže se tam vyznáte. Jak to myslíte? Pane Podhorský, tu noc, co zmizelo vaše auto, bylo vykradeno z letnictví pana Schneidera. A v tu dobu stál před obchodem bílý forman. Přesně takový, jako je ten váš. V kolik se vrátila vaše paní? Myslím, že asi v 1 hodinu po půlnoci. Ale co s tím má co dělat? Pane Podhorský, té krádeže se zúčastnila taky jedna žena. Takže chcete, abych vaši paní sledoval a zjistil její eventuální známosti. Chcete se rozvést? Ne. Zatím jsem o tom neuvažoval. Bylo to poprvé? Myslím, jestli vaše paní měla už předtím nějaké... Avantýry. Jednou, pokud vím, měl jsem tehdy společnou firmu s kamarádem. Nějaký Barta. Ona tam dělala účetní. Zapletla se s jedním dělníkem z dílny. Říkal jste, že jste se s tím svým společníkem, s tím Bartou, rozešli. Kvůli tomu jste se osamostatnil? Ne, to ne. Ona tam tehdy odhalila čachry nějakého Čermáka, který tam byl zaměstnaný a byl Bartův kamarád. Byly to machinace se zlatem. No pak už to nedělalo dobrotu. Já se osamostatnil a žena mi teď vede prodejnu. Tenhle kámen je špatně zafasovaný, Jardo, prosím tě, oprav to, aby nevypadl. Prosím tě, Františku, pojď sem. Co tomu říkáš? Nesahej na nic. Musíme to ohlásit na policii. Kadeřnictví Lady Macenaurová. Dobrý den, Marie. Tady je Podhorský. Asi nevíte, že se nám tu noc, kdy byla Milena u vás, ztratilo auto. Ona ho ještě viděla, ale neví přesně v kolik. Kdy od vás odcházela? Někdy kolem 2. Díky. A nezlobte se. Na tradice klasických forem antiky.
přízemí zámku byly zachovány renesanční plenby. Nábytek je však už z novější doby. Kde jsi byla? Nemůžeš aspoň zavolat, když víš, že se zdržíš? Zašli jsme si s Marií na kafe. Nesváděj to na Marii. Zase běháš za Trmalem. S tím jsem se dávno rozešla, to přece víš. Právě, že nevím. Tomáš je mi dávno lhostejnej. Já taky, že? Jsem unavená, jdu spát. Poslední dobou jsi pořád unavená a naštvaná. Proč? Kdybys nebyl tak směšně žárlivý, nebyla bych tak naštvaná. Pustíš mě laskavě? Řekneš mi, proč jsem tak směšnej? Každý mužský, který kontroluje svoji ženu, je směšnej. Já vím, že jsi včera volal Marii a ptal se, kdy jsem tu noc od ní odcházel. Pustíš mě do té koupelny? Kolik jsi vlastně předevčírem přišla? Říkala jsi, že v jednu, ale Marie tvrdí, že jsi od ní odcházela ve dvě. Od ní jsem to máš dobrou půl hodinu. Nevím. Možná jsem se spletla. Minuty jsem nepočítala. Splet jsem se možná já, když jsem si tě vzal. Můžeš to ještě napravit. Že tak o to ti teda jde. Chceš se rozvést. Proto si nechtěla adoptovat to dítě. Nesmysl. Bála jsem se, co z něj bude. Já se nechci starat o cizí. Ty se umíš starat jen sama o sebe. Snad taky o tebe, ne? A prosím tě, přestaň! Kouříš a nesmíš, piješ, pak ti je vždycky zlé. Víš, co máš se žaludkem. To mám z tebe. A že nemůžeš mít děti, to máš taky ze mě? Hoď! Buď aspoň jednou chlap. Chudáku.
A zdar, chlapi. Ta být váma, tak bych tohle nedělal. Já to auto náhodou znám, to je ženy předsedy městského soudu. Strašný rap. Měli byste jenom problémy, víte? Jo. Pavle, sundáme to a dáme to na to přední auto. Byla u vás paní Podhorská 12. večer? To už jsem řekla jejímu manželovi. A řekla jste mu pravdu? Jistě. V kolik hodin odcházela? Ale pravdu, paní Macenaurová. Asi ve 2 hodiny. Proč na tom tak záleží? Protože tu noc bylo vykradeno jedno zlatnictví a paní Podhorská je důvodně podezřelá z toho, že se toho zúčastnila. Takže když nebudete mluvit pravdu, můžete být stíhaná pro křivou výpověď. Totiž ona u mě vůbec nebyla. Víte, má nějakého přítele a občas se na mě vymluví. No vidím. A vy toho člověka jistě znáte, když jste takový kamarádky. Je to nějaký starožitník. A jmenuje se Rubeš, ne? Ano. No vidíte, že to jde. A ne, abyste někomu volala, že jsem tady byl. Jistě chápete, že se vám ze svých soukromých záležitostí nemusím zpovídat. To jistě ne. Ovšem tady bohužel nejde o soukromou záležitost. Tady jde o něco mnohem horšího. A sice? O kriminál. Tak byla tu nebo ne? Prosím, pojďme do kanceláře. Co když to tvrdíte, jenom byste ze mě vytáhl to, co vědět chcete? Klidně mě žalujte pro podvodné získávání informací. Pane Rubeši, byla tu 12. večer nebo ne? A jestli ano, tak v kolik bude šla? Ve 2 ráno. Podhorský. Haló? Podhorský. Dobrý den, pane Podhorský, Tomsa. Moc vás nepotěším. Vaše podezření bylo oprávněné. Vaše žena má skutečně přítele. Je to pan Rubeš, starožitník. A tu noc byla skutečně u něho. Odcházela ve 2 ráno. Děkuju vám. Poslechněte. Nechtěl byste ji ještě sledovat? Bojím se, jestli se opravdu nějak nezapletla s tím Schneiderovým zlatnictvím. Dobře. Půjdu potom. Co jsi mu řekl? Pravdu. Jak jsi to mohl udělat? Protože nechci mít opletečky s policií. A že ji budu mít já doma. Ačkoliv kdo ví.
třeba je to dobře. Když se to manžel dozví, všechno se zjednoduší. Rozvedu se. Myslíš, že je dobře právě teď tak pospíchat? Proč ne? Stejně jsme o tom uvažovali. Poslyš, ty přece musíš vědět, z čeho tě podezírají. Nemám ani tušení, ale mám čisté svědomí. A miluji tě. Dobře si to rozmysli. Jestli počítáš s tím, že si z krámu odneseš nějaký zlato a pak to s Rubišem zašmelíte, tak to se škrdě mýlíš. Odejdeš od soudu stejně chudá, jako si přišla. To uvidíme. Řekla mi, že se chce rozvést. Nic nezapírala. Ale bojím se, že by mi ještě mohla zašantročit nějaký zboží. Co bych měl dělat? Inventuru. Vemte si věrohodného svědka. Sepište všechno zboží, vyfoťte si nejlepší kousky. A hlavně, ať vám vaše paní vrátí všechny klíče. Už se stalo. Ale i tak. Ona se vyzná. Vzpomínáte, tehdy odhalila u mýho bývalého společníka Bárty čachry se zlatem. Ten Čermák, který v tom jel, šel potom sedět. Zajímalo by mě, jestli Čermák byl s Bártou domluvený. Nevím. To se nikdy nedokázalo. Čermák si tu hospodařil tak trochu pro sebe. Na ty čachry se zlatem mu přišla Podhorská, já jsem nebyl zrovna v Brně, tak to oznámila, no. Ten Čermák dostal 2,5 roku. No, okrádal mě i zákazníky, já jsem s tím měl jenom nepříjemnosti. No to věřím. Můžete mi, pane Barto, říct něco o ní? Jak se zdá, paní Podhorská je velice schopná, jaká je? No, vzala si Podhorského jako chudá holka. Bylo jí 30, chytala poslední vlak. No. No a po svatbě to si začala hrát na dámu. Začala žít na vysoké noze. Je dost náročná. Ale po všech stránkách, jestli mě rozumíte. Tak náročná, že by kvůli penězům byla schopná i krádeže? Chytrá je. Jestli má dost odvahy, to já nevím. Jo, když Čermák taky nebyl žádný hrdina, že jo? Pořád ještě dělá u vás? Ne. Teď prodává na trhu nějaký šmejdy. Se nebav. To je ta mrcha, co mě práskla policajtu. 2 roky jsem seděl. Takovej zloděj jako vy. Měl dostat 2x tolik. Pojď s tebou, to je klučel. Kdybys měla ruce čistý, tak by tě Bárta z toho zlatnictví nevyhodil. Ty jsi nic krást nemusela, to by Bárta všechno dal. Byla jsi tu noc opravdu s Rubešem? Samozřejmě. Nezlob se, já jen, že bych nechtěla mít nějaký opletačky s policií. Opravdu se chceš nechat rozvést? Být na tvém místě, tak bych si nechala Podhorskýho v záloze, aspoň do té doby, než si budeš jistá Rubešem. Mužský jsou pravěti. Když ti řekne ano, že ti patří i s tím starožitnictvím, tak do toho můžeš praštit. Já bych ho brala i bez starožitnictví. V životě jsem se žádným mužským nebyla tak šťastná. A vím, že už asi nikdy nebudu.
Jen jestli si to nemaluješ moc na růžovo. Žena s Marií. A tohle je přece Pavel Čermák. Kde jste to vyfotil? Jak vidíte. Na tržišti. On tam prodává? Co vím, tak sváněl práci v oboru. Asi ho nikde nevzali. To víte, zlatníka kriminál. Ptal se všude možně. Taky u toho Schneidera? Nevíte? To nevím. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte, Heleno? Zaplať pán Bůh, už jsem z toho venku. Takže od té doby, co jsme se viděli naposled. Čistá. Dobrá, slyšíme tu dáta? Jo, je tam vzadu, můžete jít. Ta hloupost s mojí dcerou už je dávno uzavřená. Jo, vypadá skvěle. Zaplať pán Bůh. U to víte, byla v rozvodu a vrhla se na to svinstvo. Ale dostala se z toho. Teď mi pomáhá v krámě. Mám ji vlastně pod dohledem. Ale proto jste asi nepřišel. Sleduju teď jednu ženskou. Banální případ. Nevěra. Ale je docela dobře možný, že jsem při tom čirou náhodou narazil na něco, co by mohlo souviset s tím vaším loupáním. Znáte ji? Není to Podhorská? Správně. A ten chlap? Ne, nikdy jsem ho neviděl. Ani tady ho nepoznáte? Má lepší světlo. Ne, a to ona s ním... To ještě nevím. No, říkal jste přece, že jde o nevěru, to... ne? Mezi námi vždycky jsem věděl, že to takhle dopadne. To není ženská pro Podhorského. Ale tenhle chlap mi k ní taky nejde. Proč? Řekl bych, že vypadá dost primitivně. Tepak, ta bude lovit v jiných vodách. Už jste to dneska byl? Ano. Vy si mě pamatujete. Máte pravdu, byl, ale bohužel jsem se zapomněl pana šéfa zeptat na jednu důležitou věc a mi teď byl před nosem. Tak... Já nevím. No nic. Díky, naschledanou. Víš, možná byste mě mohla pomoct vy. Neznáte tohle chlapa náhodou? Ten tady byl. A dokonce několikrát. Ale jak se jmenuje, to vám nepovím. Thank you.
Dej mi míču. Čermák, dneska nechoď, jde po mně nějaký fízel. Já se pozbu. Je ten frér tady. Nech si ty keci, ani se vyspat. No. Hele, bacha, jo! To stačí, jedem. Až dost, ne. Potřebuji jenom trochu ošetřit a hned zas vypadnu. Tak moc to zase nepospíchá. Pojď. Díky. Ty jsi stejně ta nejlepší holka. Doufám, že tohle ti udělala ta nejhorší. No, jo. Dala si kalhoty, falešný plnovous a k ruce měla ještě jednu kámošku. Ta měla jenom kníra. Měli byste vědět, že paní Podhorská prodává ve svém zlatnictví kradené zboží. Stejné upozornění dostává i policie. Dneska mi to přišlo. Co tomu říkáte? Zvláštní je, že to ten člověk poslal i vám. Kdybyste o tom věděl, bylo by to vlastně takový šikovný varování. Takhle je jasný, že to někdo chce schodit na vaši paní. Ale co, když je to pravda? Mohl byste to zjistit? 5 prstenů, 1 s briliantem a tu velkou kazetu. To je všechno, co jsem za poslední měsíc koupila. Neprodala jsem z toho zatím nic. Dovolíte? Ano. Tady. Ten komplet v kožené kazetě vypadá podle popisu jako od Schneidera. Kdo vám to prodal? Nějaký Aleš Zbořil, tady je adresa, podle občanky. Vzpomněla byste si, jak ten člověk vypadal? Není to zase až tak dávno. A vousy, ale jen krátký. Jak se to teď nosí? Tak 3 denní. Myslím, že měl na levé straně pěšinku. Ano. To je ono. A koženou kšiltovku. Vole. Samá voda, kamaráde. No, a teď ty brýle.
to je dobrý. Asi tak nějak vypadal. Tak co? No, to už je lepší. Tohle chlapa od někud znám. Dobrý den, pan Zbořil? Ano. Poručík Souček, kriminální policie. Prosím, pojďte dál. Kdy se to stalo? Je to asi 2 měsíce, co jsem ztratil občanku, ale já to hlásil včas. Samozřejmě, když ji najdeme, tak vám dáme vědět. Je to jasný. Prodal to na ztracenou nebo kradenou občanku. Ten Zbořil o ničem neví. Občanka, na kterou to ten člověk prodal, byla kradená. Volali z policie. Řekla jsem jim, jak asi vypadal. Víš, že si tváře pamatuju. Zvlášť některý. Zase začínáš? Ne, končím. Už jsi našel někoho do krámu? Nebo ho necháš zavřenej? Nestarej se. S tebou byly stejně jenom maléry. Tak jsi měl vzít nějakou puťku, co by se dělala doma, vařila ti bylinkový čaj. Ty už mi nevaříš ani to. Už jsi podala žádost o rozvod? Ještě jsi mi neřekl, co všechno mi dáš. Jak to vypadá? Zatím dobrý, žádný plus. Poznáváte to? Panové, já vás zklamu, ale tohle není moje. Ale v seznamu kradeného zboží taková kolekce je. Popis odpovídá.
přibližně odpovídá. Pánové, přece bych se nebránil dostat zpátky, co mi patří. To by byl sám proti sobě. Ale vzít si cizí zboží, to by byl podvod. Byli jsme přece jasně domluvení, co u mě vezmete, schováte a pak zase vrátíte. A vy jste hned pár kousků střelili. Chtěl jsem teď kvůli vám na kriminálce. Prosím vás, dal jsem vám přece pěknou zálohu. Na co jste vy, idioti, pro boha potřebovali těch pár tisíc? Klid, šéf, nešlo mi o prachy. Chtěl jsem si vyřídit jeden starý účet. Jestli to nevíte, tak mě kdysi Podhorská pěkně podtrhla. A proto jsi na to vzal i její auto, co? Jasně. Takže teď v tom lítá ona. A co když má alibi? Policajti stejně dřív nebo později zjistějí, že to je na ně narafičený. Mě nic nedokážou, ale vy půjdete do kriminálu. A pojišťovna mi nic nedá. V tomhle s vámi nejedu. Takže vzhledem k situaci chci ty šperky zpátky a hned. Proč ne? Ale nejdřív dostaneme doplatek za tu objednanou vloupačku. Pro boha, kde bych vzal 400 tisíc? Kšefty mi žádný nejdou, v hotovosti nic nemám a když je vyberu v bance, za hodinu to ví policie. Však vy už jim to nějak vysvětlíte, takový seriózní člověk. A co jste vy dva? Já vím, co chcete říct, ale bejt váma, tak bych to neříkal. Sakra neblbý. Tak já vám to povím jinak. Oni už po vás jdou. Byl u mě jeden bývalý policajt, teď dělá detektiva. Ví o vás, dokonce mi ukazoval tvoje fotky z tržiště. Ptal se na tebe a na Podhorskou. Jak vypadá? Takový vyšší blonďák, atlet, fešák. To bude asi ten, co jsme mu dali na kládačku. Bože můj, vy jste idioti. Klid, to ještě nic neznamená. Zkrátka, do zítřka, do oběda dostaneme zbylejch 400 tisíc. Když ne, bude zle. Zůstane tu, dokud ti neřeknu. Jasný, Míšo. No, 2-3 dní klidně můžeš nechat v ohladu. Aspoň změkne. Tak, ať nám to vyjde. Myslím, že se Schneider bude divit.
Potřebuju s váma mluvit, pane Schneider. Nezlobte se, ale já mám jiné starosti. O co vám jde? O Helenu. Vy víte, že se ztratila? Šla do kina, měla se vrátit a dosud se neukázala. Unesli. Poslechněte si tohle. Ty peníze jsme nedostali, pane Schneider. Dcera je uklizená. Nedělejte hlouposti a čekejte na telefonu. Klid. Vím, kde je. Zapomněli zamknout. Heleno! Heleno! Tady jsem! Dole ve sklepě! Brato! Neboj se. Teď už bude všechno v pořádku. Že ta holka je pryč. Nějaký dva chlapy. Asi Schneider ještě s někým. Dobře, jedu domů. Schneider? Holku už máš doma. To víme. Máš připravený prachy? Mám. Dáš je do kufříku a my je dostaneme ještě dneska v noci. Jinak si pro slečnu přijdeme a už ji neuvidíš. A teď poslouchej. Za 2 hodiny vyjedeš svým vozem. Pojedeš směrem na Hradiště. My se ti přihlásíme. Pojedeš sám. Slyšíš? Za 2 hodiny
Vyjedu vozem směr Hradiště. A sám. Jak je to ještě daleko? Hradiště 18 kilometrů. Dobře. Jeďte za náma! Brzo někam odloží. Pak dělejte všechno přesně, jak vám řeknou, pane Schneider. Já mám strach. Vem si peníze a vylez ven! Ti 15 kroků dopředu! Stůj! Teď polož peníze na zem! Jsi sám? Jistě. Otoč se a jdi pomalu k vozu. Tady stůj a čekej. Půl hodiny tady zůstaneš, pak se můžeš vrátit. A žádný podrazy, ty šperky dostaneš. Ještě se ozveš. Máme tu zůstat půl hodiny. Zvládl jste to dobře. Komsa, dejte mi poručíka Součka. Už jedu za jinou. Hele, zastav mi tamhle u týpů. Mám tam páričku, jednu buchtu. Tady je druhá. A tyhle dvě si nechám já. Čau. A opatrně, kámo. Jasně. Čau. Prdé. Vystupte si, pane řidiči. Ať vyjede dvojka. Trváte na své výpovědi? Nechcete nám radši říct pravdu? Pravdu jsem vám už řekl. Takže, ze svého obchodu odcházíte vždycky poslední. Sám ho taky uzamykáte. Správně. Klíče máte jenom vy. Vnější poplašné zařízení zapínáte osobně, vnitřní bývá zapnuto neustále. A tak tomu bylo i v ten den, kdy vás údajně neznámí pachatele vykradli. Proč údajně?
Expertiza totiž prokázala, že poplašné zařízení bylo v pořádku. No, věděli jak na to. Museli to být odborníci. Jenže my máme taky své odborníky. A ti nám zjistili, že plomby, pečetě, čidla i jistící okruh byly v naprostém pořádku. Nedotčeny. Co to znamená? Všechno bylo vypnuto. A vypnout to mohl jenom člověk, který ví, kde máte tajný spínač. Pokud jste to neudělal vy, mohli to být jedině ti zloději. Ale odkud by to věděli? Jedině od vás. Vy jste nám lhal už s tím zlatem, pane Schneider! Tyhle šperky jsou přece vaše! Zloděj je prodal na falešnou občanku paní Podhorské. My jsme prověřili všechna zlatnictví vykradená za poslední 3 léta. Máte smůlu. Tohle nikomu neschází. Takže je to vaše. Protestuji. Posílá mě váš starý. Co se stalo? Sebrala ho kriminálka. I s Čermákem. Mám uklidit to zlato. Odevřte. Policajti tady můžou být každou chvíli. Kdo vlastně jste? Já vás neznám. Nějakej Havránek mám stánek vedle Čermáka. Ale vedle Čermáka má stánek Karas. S cigaretama. Jděte pryč. Zmizte odsaď. A vůbec nevím, o jakém zlatě to mluvíte. No o tom o Schneidera, ne? Když to neuklidíte teď, přijdete o všechno. Míša dostane takových dobrých 8 let na tvrdo a vy 3 za přechovávání, když to u vás najdou. Hryte mě, to je fuk. Já s toho mám hovno. Pozdravujte kluky v base. Počkejte. Řekl jste, že mají Míšu i Čermáka? No. A to oni vám volali z kriminálky, abyste sem přijel? Prosím vás, Čermáka dostali o pár hodin později, tak mi ještě stačilo zavolat. Hergot, já nemám čas vám všechno vysvětlovat, kde to máte. Dobře, počkejte tady. Otočte se. Jděte pomalu ven. Nekuř. Víš, že ti to ubližuje. Ty si myslíš, že je mi to jedno? Tom si se mýlil. No jo, ty jsi byla vždycky bestie. Nic jinýho už nebudeš. Jděte! Tak kde to je? Když budete rozumná, zapomenu na to, že jste po mně střílela. Ve sklepě. To je všechno? A na policii řeknu, že jste mi to dala dobrovolně. Unesl jste Schneiderovu dceru a žádal po ně výkupné. Neznám žádného Schneidera, ani jeho dceru. A tohle sebou nosíte jako kapesný. Seděl jste 2 roky. Taky za zlato. Jo, jenom že to byl podraz. V čem? To na mě ušila tady
Tamhle Podhorská, pak mě práskla. Třeba to na vás teď zase někdo ušil. A vy v tom nakonec zůstanete sám. Krucinál, já jsem nevinnej. Si to doma u mě prohledejte. Žádný zlato tam nenajdete. Doma jistě ne. Ale u Klímy. Na chalupě. Poznáváte to? No tak, kde jste to vzal, pane Klímo? No tak, kde jste k tomu přišel? Prodal jsem auto. To snad není zakázané. Pane Klímo, vy máte ale smůlu. Ty prachy jsou totiž cinknutý. Pane Klímo, vy jste vydíral pana Schneidera. Ovšem, než vám pan Schneider ty peníze předal, stačil si obsat čísla a ještě si je označit. A dokonce na to má i svědka. Hajzel jeden. Všechno to vymyslel a zorganizoval Schneider. A vy víte proč? Aby dostal prachy od pojišťovny. Proto si mě a Klímu najal. A co vám za to slíbil? 20% z toho, co vyplatí pojišťovna. Aby to vyšlo, tak sám vypnul alarm. A my jsme ho měli po vloupání zase zapnout, aby to vypadalo, jako to dělali machři. A jakou roli v tom hrála paní Podhorská? Chtěl jsem se jí pomstít. Když si mě dostala do basy, tak jsem tam poslal Klímu, který jí to prodal. A nám pak poslal ten anonym. Měli jste při loupeži to jejich auto? Podhorská parkuje na ulici, to nebyl problém v noci ho zbalit, aby to bylo na ní. A ta žena, která tam tehdy byla s vámi? Klímová. Jak to, že jsi ty šperky tak rychle našel? To je jednoduchý. Na rozdíl od tebe nemusím čekat na povolení k domovní prohlídce, takže jsem a budu zákonitě vždycky rychlejší. Kromě toho jsem je nemusel hledat. Dala mi je dobrovolně. A to víš, kouzlo osobnosti. Ty si budeš tak dlouho zahrávat? Hele, nevyhrožuji. A to je paragraf. Klobouk dolů. O té chalupě jsme neměli ani tušení. Já tu nemám žádnou noclehárnu, kam se přijdeš vyspat. A to jen občas. Marto, prosím tě, neblázni. A jestli mě chceš říkat, že pracuješ od rána do večera, tak si to prosím tě ušetři. Ale já fakt pracuji. A nechci už ani vidět, kde a se kterou. Tohle je poslední, co tu máš. A vypadni. Se sem dostal. Přišel jsem vyrovnat účet a poděkovat. Zachránil jste mi pověst a taky manželství. Aspoň někomu, pane Podhorský. Ivane, tady je Milena. Všechno je v pořádku. Můžu zítra přijít? Budu se těšit.